Je tady pan Odvárka, je zrekreovaný, že jo. Všecko klape, všechno šlape, že jo. Tak, v úseku 40. kilometru dálnice D1 již druhý měsíc probíhá výstava pracovních strojů. Vstupenky na výstavu můžete zakoupit týdenní, měsíční nebo roční, a to na každé čerpací stanici. Sedmiletá prvňačka v Roztoku zmlátila a pokousala učitelku. Já bych chtěl vidět tu sedmiletou prvňačku, jak vypadala, protože mám pocit, že 10 let propadala. Tohle k tomu Koněvovi v Americe zase vyvolala bouři tahle socha prezidenta Trumpa. Jsou teď problémy se sochama nějak. Všude na světě. Kvůli týhle bych se možná taky trošku bouřil. Kočičí hlavy, prosím vás, ničí ekoloběžky. Firmy vymýšlejí, jak z turistů nevytřást duši. Problém jako bejk. Britský tisk si všímá úpadku Prahy. Jakoby opilí turisté dobili město. No, rád bych připomněl, že nejčastěji takhle jezdí opilí Britové po Praze. Teda to asi v Británii nevědí. No a tohle starosta v kravatě skočil do bazénu, ten pak zavřeli hygienici. Tak, to odpovídá. To by bylo všechno. Tak.